jsem Šivrejka a dneska tady ještě videjko z Minecraftu. Dneska tady mám další videjko z mapy Super Heroes, kterou asi dneska dohrajem. Dneska to vypadá na poslední díl z toho důvodu, že momentálně minule jsme, no v podstatě jo, minule jsme jakoby dohráli tady tyhle super padouchy, jsme je chytli všechny a scházejí nám poslední tři. Takže já si myslím, že ty poslední tři dneska úplně to tady v pohodě chytnem a zároveň si myslím, že se nám odemkne i boss, nebo v podstatě poslední tři, jako v uvozovkách poslední tři, protože my jsme chytili tohodle, chytili jsme červenýho, dáme toho nahoře, zelenýho, nevím jestli vůbec máme, jo, zelenýho máme taky, tenhle ten je náš a v podstatě nám schází už jenom tenhle ten jeden oranžovej. Tohle oranžovýho my nemáme. Takže to je celkem docela dost zajímavý, abych se přiznal. Počkej, když už na to tady takhle máme všichni, ty jsme chytli. Toho oranžovýho my nemáme. Takže se celkem zvědavej, co se v podstatě stane, když teďko tohle červenýho, no, oranžovýho teďko dostanem. Jestli se nám budem kryt tady tahle ta nová celá zóna, nebo jestli tady tenhle ten teda bude proti nám. Vůbec to tady nevím, jsem na to hodně zvědavej, takže dneska se u toho vrhneme, jsem hodně zvědavej, budeme mít samozřejmě tohohle Fire Dashe, nebo jak on se jmenuje, ten skin, jak on se jmenuje ty krásou, hned to zjistíme, Firebrand, ne Fire Dash, ale Firebrand, takže tohle dneska bude mít, protože to nejsilnější asi, kterýho jsem teda měl. A hodně se mi líbil, takže asi tak, jdem se to vrhnout, pokud se vám bude vrhnout, líbit, jsem hodit like, a když tady bude 800 likeů jako minule, bude to vážně paráda a jdeme na to. Jinak, kudy musíme jít, ještě se jenom rychle kouknu, protože ty krásy bych úplně někam šel úplně do háje. My v podstatě vylezeme tady a musíme jít doleva. Jo, takže půjdeme doleva, dobře. Myslím, že musím jít doprava a doleva potom, takže uvidíme ještě, jak to dopadne, jsem o to hodně zvědavej. Tak, OK, už jsme tady, ajajajajaj, dobrý den, pane. Dobrý, zachránili jsme ji, paráda, takže hočkej, já půjdu sem. A mám takový dojem, že jdeme správně. Pokud se nemýlím, já jen v to budu doufat. Takže jdeme sem a teďko musíme jít sem. OK. Myslím si, že to bude asi správně, protože tam nahoře jsem viděl něco oranžového, takže to bude asi ono. Vyjde to. Aha, no. Dobře, takže je to opravdu ono, protože čuština to je to oranžový celý a měl by tam teda být. Jinak tady tyhle já teda rád ještě porazím, já tady porazím. Aby se neřeklo. Protože, ne že ne, prostě nechci, aby tady byly ty roboti, prostě, aby nám tady dělali nějaký problémy. OK, mám tady další cápky, kterým samozřejmě můžeme tady takhle krásně jim pomoct, takže jim pomůžem, paráda. Radio Lane Station. OK, máme tady teda You're listening to 101 FM, broadcasting live from the radio tower. Jo. My si můžeme takhle dostat úplně kam jinam. Ale you are here, já potřebuji být tady ty krásy, já potřebuji do té radio stanice jít. On tady lítá ty kráso? Já budu muset jít na 100% nahoru, já už to totálně vidím, já budu muset jít nahoru, hej. O, malý cápek, dobrý je po něm. Já si myslím, že fakt budu muset jít nahoru, abych to tady teda dodělal. Takže počkej, půjdeme sem, anebo mám jít dolů? Hej, já vůbec jsem schá, půjdeme nahoru, uvidíme, jestli tam toho cápka najdem. No jsem teda nahoře, ale nic tady teda vůbec není, když... A! Ah! No cože? You can use your teleporter to warp to the radio tower. OK. Můžeme se sem prej evidentně teďko portnout, ale já jsem bohužel teda... Je to on. I've been waiting for this moment. No, seriously. I've been up here for ages. What even happened to all the heroes? There were tons of them last time I checked. Jeez. Your kind will be nearly endangered after this encounter. Nevím, co tam celou dobu říkal, prostě nějaký kesy o tom, že prej prostě já nevím. Samozřejmě taky ty kesy, že on je nejlepší a že ho nikdy neporazíme, to většinou tak bejvá, že jo. Ale dobrý. Jdeme ho porazit prostě na dálku, on evidentně taky má prostě útoky na dálku, takže jedině takhle ho můžeme dostat, ale v pohodě celkem jo, on jako jediný co mi takhle, je to tam. Slyšeli jste sami, máme se rychle dostat
k tomu našemu cápkovi, takže jdeme tam. Teleport, teleport, ok. Jsme tady. Co se sakra stalo? Ok, tady se nám to zavřelo. A náš kámoš, nebo kámoš, ten náš, víte kdo, prostě ten náš super cápek, Sir Improbable, znáte, prostě víte, koho mám na mysli, tak ho někdo unes. Jo, takže to bude podle mě ten cápek, který v podstatě dělal z těch super hrdinů právě ty super zloduchy. Takže si myslím, že budeme asi teďko bojovat proti tomu našemu kámošovi. Na 100%. A pak proti tomu nějakýmu hajzlátovi. Takže jdeme se do toho vrhnout, lidi. Máme se dostat nějak tudy. Tady takhle sem. Fireburst. Máme. Útok. Ty krásu, kam to jdeme? Abaddon Station? Mám tady nějakou stanici, ty krásu. Ale nikam nemůžeme jít, takže asi budu muset asi zavolat ten vlak. Vláček je tady, ok, vezeme do vláčku. Dobrý, počkej, jo. Už jsem ve vlaku. A divně sedím. Docela dost divný, ale dobrý, jsem celkem zvědavý, kam teda jako dojedem, protože tohle bude fakt divný, hej. Tohle bude hodně divný. Kam to sakra jedem? Tohle mě hodně zajímá. Hele, nějaká má to portlo. To je super, jak jdeme takhle vláčkem. Taková kravina boha. Dobrý, tak jo. Někam přijíždíme. Někam jsme přijeli. Academy Station. Nějaká stanice akademie? WTF? No dobře, takže jdeme asi sem. Kam nás to po... When I can hear, come on. Coming from the attic. Dobře. Prej můžeme slyšet nějaký hlasy od někud, ale nevím odkud, takže musíme někam jít dál. Předpokládám sem asi. Sem. Máme jít nahoru. OK. Ještě někam jinam. Tady to je otevřený, asi máme ještě sem. Tady nic není. Co tady? Oh! Ajaj. Improbable's little friend, huh? You've been quite the thorn in my side. One by one, I watched as you vanquished each of my puppets. But now I'm afraid I have a minion not even you will be able to best. If you still want to play hero, meet me out back. But take your chance, kid. Run away while you still can. OK. On zrnul. Nebo ne. Jo, měl jsem pravdu. Please. I can't fight this villain's power. It's all up to you now, little buddy. Don't worry, sir. Je to tady. Neutralize the threat immediately. Je to tady, lidi. Musíme bojovat proti tomu našemu kámošovi. Tam ten cápek, která umí ovládat prostě myšlení, všechno možný. A prostě on ho začal ovládat, víte co, prostě jednoduše. Ale jako musím říct, že to je jednoduchý celkem, stačí, když budeme takhle kolem něho. O! Oh! Co by to vydal za útok? O, oh, on hází auta! To vážně? To si děláš ze... Aha! Kámo, co? Mě dokážu takhle zničit auta, jo? Tak fajn, ale tak tohoto jako si nenecháme líbit, lidi, jo? Tohoto si nenecháme líbit, prostě nemůže nás dostat. Nice! And now that I can think straight, let's take this loser down. Nice! See those crystals? They're the source of his power. I'll use my super strength to take down the shields one by one. Then you can destroy the crystals. Okay? Dobře, prej on zničí nějaký tady tyhle ty krystaly, nebo ty jejich štíty, a pak teda můžeme zničit ty štíty, jakoby, no, ale teda ty krystaly, sorry. Tábla, rychle, můžeme to zničit, šup, znič to. Nice, zničil jsem to. Oh, kolik jich tady je, boha, vypadí, dobrý. Zničili jsme první kor, první jádro, tamhle toho cápka. Tady je další, rychle zniš to.
Dobrý, zničili jsme další, paráda. Zničili jsme další, super, super, super. Jdeme další, tamhle další nějaký to jádro. Už má všechny tyhle ty cápky, ne? Kde? No je tamhle to zničil, dobře, rychle jdeme sem. Oni mi pomáhají i ty moji cápkové, ty krásou. Když je zachráníte, tak vám pomáhají, to je prostě superový, hej. Je, dobrý. Zachrání všechny, zachrání je paráda. Tamhle padá znova, takže jdeme mu rychle pomoct. Znič to, yes, je to zničený, paráda. Kolik mi zbývá ještě, tady máme, myslím, že poslední. A tady máme další. Jda, hele, tady jsme v bezpečí, nice. Kde padá? Tamhle zničil další, nebo ne? Jo, zničil tady další, hej. Problém, nevím, jak se mám teďku dostat dál. Nebo dál, nevím, jak se mám dostat zpátky. Ale dobrý, tady už jsem se dostal. Dobrý, dobrý, je to v cajku. Core destroyed. Až kolik jich těch jader má, ty krásy, to je strašný. Kolik jich tady má? Ajaj, reboot si vlastně musím dát. Bohužel jsem zase umřel. Hele, další. Modré jádro jsem zničil, nice. Ještě jich pár zbývá, tady máme jedno. A ještě jedno tam podle mě bude. Takže si počkej tady, já si počkám tady, hej. Pojdou všichni po mně, ok, už to zničil. Já tady hezky všechny zachráním. A teď to zničíme, jo? Nice, je to zničený, paráda. Takže už zbývá podle mě poslední jádro. Pokud se nemýlím. Kde je? Ne, ještě tady je, ještě tady je. Šup, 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 dobrý. What? Kámo, co se děje? Asi se zlobí cápek. Vypadá to, že se asi hodně zlobí. Takže ještě poslední jádro, který je ve prostředku, nebo kde? Jo, nebo počkej, já už počkej, můžu po něm jít. Možná teďko dáme, možná ho dáme, počkej, já musím akorát zdrhat, jo, bejt. Jako, to není moc dobrý. Pojď, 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 házej to do toho. Nebo do toho, do něj. Dobrý! Porazili jsme ho. Well done. We make a formidable team. Thanks to your actions. The city is safe from crime once again. That doesn't mean you can slack off though. Now get back to work. Dobrý, takže v podstatě jsme všechno udělali. Zachránili jsme všechny ty superhrdiny. Tady máme teda, no, dostali jsme všechny ty super padouchy v podstatě, jak to řeknu. Tohle byl teda ten super padouch největší, který všechny ovládal, aby byli zlí. A já jsem ho prostě porazil. Dobrý, nice. Dobře, v podstatě tohle je všechno z té mapy. Koukám, že tady máme teda jen novou věc, která se nám tam odemkla. Quest City First Superhero, ano, že jsme nejlepší superhrdina. Lore Vault? Bonus Challenge? 15 Lore Vaultů po celé mapě. A to už asi dělat nebudeme. A to asi kašlu. Ale, wow. Lidi, takže my jsme to dostali, no dostali, my jsme to dokázali, my jsme zachránili celé město, fakt paráda. Wow, musím říct, že se mi tahle mapa hodně líbila, protože máte tady ty super hrdinské schopnosti, máte i tady super padouchy, vypadá to fakt super a ta mapa byla perfektně vymodelovaná. Takže asi tak, to bude všechno z té mapy, všechno i vlastně celkově z té mapy, tohle mapu už jsme dotočili, paráda, jsem rád. A my se uvidíme někdy příště u něčeho zase dalšího, co najdu. Doufám, že to bude zase superový. A jo, uvidíme se, takže se mějte. Čus.